pyta, ale to jsem pyžamu. No, mám mimo ně, tak pyta. Takže teď jsme tady zpátky u Hellstigman and Everton Hellship. Mám tady pití víc pamět, proto tady jsem něco natáčel, tak jsem měl šízení. Ale lidi, vymyslel, že já to natočím tohleto. Pak natočím hororové video. Nebudu koukat hororové video. A nesmím, zkusím se nebát. Fuj, já jsem se začal počítat, co jsem napil. Dobře, a já vás všech mám dobrý zprávy. Už máme dokončili Master of Fail, Ketu Kun Fail. Víte, kde to bylo? Já vás ukážu. Počkejte. Byl to... Já jsem zapomněl tmačknu, tak počkejte. Tak, tady Cannonball. Hey, I've been looking at the numbers here. What do you think? Ah, yes. Let me have a look. Počkejte, prosím. Proč mám čurání, lidi? Lidi, dnes jsem měl čurání. Víte, tady, tohle jsem měl, víte. Tohle jsem měl splněný. To mě chybělo tohleto, lidi. Lidi, tohle mě chybělo. A pak jsem měl hotový. Takže lidi, bude to jenom malá video, jenom něco... Ne, ty... Zkusíme nějaký věc, který... No, zkusíme věc, nějaký dokončení věcí. Tak jdeme udělat trošku hodně failů, takže jdu asi... Chopper nebo odprst... Já miluju Charlesa. Jo. Ty, počkej, mám ticho. Oj. Oh! Je. Pok. Knok, knok, kdo je to? Knok, knok. Čau. Ška, shut up, man. Ty fucka. Kysel. Jak to nemohlo na ní bolet, já to... To je no. Je to váč. Vakuum. Vakuum. Tam směl ten pán. Any ideas? So if we go up to... Hey, you there. What do you think you're doing? It's Smith, right? What? What are you doing here, mate? Your wife's just gone into labor. Take that escape pod behind you. It'll take you right to the hospital. Go ahead. Don't worry. I'll tell the chief. Oh, I won't die. Oh, my sister fought us there. I won't die. Počkejte, lidi, já si napiju. Ej, papa. Wow! Ale ne. Asi jsem umřel. Ne, ty... Ty, kukli, lidi, tady jsem polil, jsem na... Dobrá, jdeme zpátky, takže toto, klů. Oh hey, you see that record sign? Where it says records? That'd probably be a good place to look, right? Let me just help you get across that gap. Oh. Charles, prosím, pomoz mi. Alright, here I come. Ty fucko. Ještě. Ty
ještě pozvaní lidi, oni to tak to sně, že ten Charles ten je v pohodě, ten je klidu. Jak kurňa kurňa dal znovu. No je, co jako. Pardon, lidi. Dobrá, jdeme do puk. Ty volko, ale ty volko. Ty volko. Ej lidi, ten Charles je fakt dobrý, já tohle mám rád. Ne. Proč teleportoval až čím? Alright, here comes. Charles, já tě dneska nemám rád, protože tak na mě přijde, že narazuješ mě. Je takhle. Ta. Jo, já to vím. To je idiot, prostě říkám. Ještě. Ale no tak. Mind control. Wow, guy really is a moron. Can't believe he does not open a door. Oh, no tak, Charles, this is in this car. Alright, hacked into their security system. Should be able to open the door from here. Oh, yeah. Slam it, chum. Bonum, mild. Oh, no. I die. Oh, man, I remember this. Yeah. I think nobody knows about this, or we'd be in a lot of trouble. Oh, man, I thought it just went right into the propeller. Oh, what a mess. Logo. Ještě. Oh man, I remember this. I think nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. Oh man, a duck just flew right into the propeller. Oh, what a mess. Ty fucko. Pravě lidi, ale poslední. I think nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. Oh man, a duck just flew right into the propeller. Oh, what a mess. Oh god. Tohle já umřu. Oh man, I remember this. Think nobody knows about this, or we'd be in a lot of trouble. Tak. Falko. Falcon. Oh man, I remember this. Think nobody knows about this, or we'd be in a lot of trouble. Nobody knows about this, or we'd be in a lot of trouble. Oh man, I thought this was right into the propeller. Oh, what a mess. Help me, Bogota, the channel is fucking idiot. Je tohle to fuck nesnáším. Mr. Cider? Alright, got some evidence. Oh, wait. There's no way you're getting through there. Okay. Lots of guys, and there's lots of guns. Lots of guns. Yes. Looks like you can get around if you go through that air duct. Alright, I've hacked into their power grid. What do you want me to do? Okay. I didn't know what system that means. Okay. I don't understand what that means.
A ty vogo, no tak, kim myslíš, co to je? Nebo lidi, čtej, je to na to budu počát klikat, tak možná bude ukázat ten věc. No tak ukazuj, to bude možná pravda. Tak nic. Okay, turning down the power now. A Chelsea, jak si to dokázal celý vypnout airship? Já chodit, že mám zabít? Jak to dokáže celý vypnout? Alright, I've hacked into their power grid. To je asi milionu elektřiny tady na to airship. Sorry, I just thought you needed some help, is all. Ledí. Ještě znovu. Nevím, co jsem dělal lidi krev, nevím, to něco dalo nebo co? Ty. Co to bylo? Ale krev to nemohlo být, tak to bylo na zemi krev. Takže tak nic. No jenom. Jo. Jsem ve ventilačce. Jsem impastor, jsem tady. Pardon lidi, jako takhle. Vybral jako divný sánč pačbo, který má čili zuby, jak takhle. Ježiš, to mám ještě divný. What the fuck, já jsem vybral takhle. Ty vago, já jsem vybral divně. Dobře, slibím gas, ale nic. Já jsem nevěděl, co tam bude začelit. Ne, fakt lidi. Oh, bnána. Oh, bnána. Jo. Oh, bnána. To... Lidi, někdo nešlo emačka, tak já za nic nemůžu. Něco tady přijde máma. Jdeme na... Hey, there's a button on your earpiece. You should press it. What's going? Tak lidi, takhle. This could be a problem. To je lidi divní. Oh, yeah. Okay. Pokud tohle bylo nemoje, ještě uvidíme ještě na další. Co to je ještě jedna? Že? Tak ještě uvidíme na další. Ale není to stejně, ale podívám se kolik čísl to je, tak jsem tam mohl dát. Pokud tohle bylo, klidněte like a odběr a uvidíme ještě na další, který ještě splní takovýhle meč, ski, secret, tak to mě chybí. Jenom tři věci, lidi. OK. A tady Krejčap. Tady Krejčap.
To je no. Teď tady je Kulejčáp. Vidíte tam? Tady je. You win! Kulejčáp! Takže, uděme ještě na další lidi. Já to stihnu. Tak zatím.